Milí přátelé, děkuju, že se díváte. Je tady další neděle, tentokrát už neděle liturgického mezidobí a my se zkusíme společně připravit zase na nedělní slavení, na nedělní společnou modlitbu. Otevřeme tentokrát ještě takové jakoby intermezzo předtím, než se vrátíme k Lukášovi, tak otevřeme Jana, tak je to v každém roku, vždycky po Vánocích, tak tu první neděli se čte Jan. A pro ten náš cyklus letošní tak připadá evangelium velmi známé z druhé kapitoly Jana o tom, jak Ježíš přijde na svatbu do Káně Galilejské a promění tam vodu ve víno. Ten úryvek mám moc rád, asi taky hlavně teďka v poslední době, protože jsem na Lomci, kde je mnoho a mnoho svadeb a tím pádem dost často tady na to čtení dochází. Ale vlastně mě nikdy nepřestává bavit, protože je to úryvek, který má velkou symboliku a mám pocit, že se hodně odehrává v naší každodennosti. Tak vám zase nabídnu takové tři maličkosti a tentokrát opravdu myslím, že se to hezky spojuje s tím, co prožíváme v našem životě. Ta první věc a první věta, kterou nám chci dát před oči, je vlastně docela jednoduchá. Došlo víno. To říká Maria Ježíšovi, došlo víno. Víno to je něco, co tady bylo připravené, co dávalo radost, co dávalo šmrnc. Kdo jste prožil třeba nedávno svatbu, tak to nějak dobře znáte, že víno tedy symbolizuje možná všechny ty naše přípravy, to, že se dívám dopředu a chci, aby to bylo hezké. Je to také možná vyjádření toho vztahu, pohostinnosti a najednou to došlo. Pro mě je to symbol toho, kdy jsem se na něco třeba chystal, a někam jsem vyšel s nějakou vervou, něčemu jsem věřil a opravdu jsem to dělal nějak jako s nějakým rozmyslem a najednou to došlo. Na konci toho úryvku potom se říká, že to byl vlastně to bylo znamení, kterým ty učedníci uvěřili a počátek znamení. A tak bych to rád dal do souvislosti, protože si myslím, že prožíváme mnoho takových okamžiků, kdy nám něco dojde, kdy najednou jakoby to, co nám dělalo radost, na co jsme třeba sázeli, taková ta verva, se kterou jsme, nebo ta naše síla, se kterou jsme vešli, ty naše připravené věci najednou dojdou. A možná to nemusí být úplně špatně. Možná je to pozvání do další kapitoly, do hlubší kapitoly našeho života, života naší farnosti, to, kdy dojdou ty mé plány, to, s čím jsem nějak počítal, na co jsem se těšil, o co jsem se opíral. A vůbec se nemusí být špatné věci. Mohou to být věci, které vlastně jsem nějak logicky připravoval. Myslel jsem, že to nějak, že to na tom postavím a najednou to dojde. A také to pro mě trochu voní takovou tou lednovou atmosférou, kde člověk ještě jaro je daleko a najednou prostě dojde, že ta moje síla dochází. Možná obraz nemoci, obraz stáří, obraz vyhoření ve středním věku například. Další a další věci mohou být toto došlo víno, to je první věc, kdy to můžeme spojit se svým životem a může to být počátek znamení, která ve mně Ježíš bude dělat. Může to být pozvání do mnohem hlubší kapitoly, ano, která bude prostě těžká, protože najednou něco došlo, ale může být opravdu velmi krásná. A hned na to navazuju tou druhou poznámkou, to, s čím se tam pracuje, je voda. To je samozřejmě symbol. Možná všednosti, symbol toho, co zbylo, symbol toho, co úplně jako nepoužívám, k radosti, že jo, tady když jde o svatbu. Samozřejmě, když jsem někde na nějakém putování a dlouho nemám vodu, tak i voda mi dává radost. Ale tady je to taková ta každodennost, možná i ta moje láska třeba k mojí ženě, která byla plná toho vína a radosti a obdarovávání, tak najednou je ta voda všednosti. Důležité, myslím, zase na tom je, že Ježíš to víno netvoří z ničeho, ale bere tu vodu a tu proměňuje ve víno. A tak znova tedy i já mohu to, co mi zbylo, to znamená tu moji sílu, kterou ještě mám, tu všednost, tu takovou tu každodennost, tu otrávenost, tu ten stereotyp, tu vyhořelost třeba, to, co zkrátka zbylo, dávám Ježíši. Udělejte všechno, co vám řekne, naplňte žvány vodou, tak co to pro mě znamená konkrétně. Kde třeba mě to jako ta voda mi vlastně pořád připomíná, že to víno nemám. Najednou se probouzím bez toho nadšení, bez té energie nebo bez vztahu třeba
v tom vztahu najednou není taková radost, která tam byla dřív, ale přesto právě v tom se tedy nějak ten zázrak začne tvořit. Není to mimo, ale je to v tom nedostatku a pořád tam Ježíš jakoby to netvoří z ničeho, ale tvoří to z té vody, která tam nějakým způsobem zbývá. No a poslední věc, tu jsem si objevil vlastně nedávno, opravdu mě hodně zasahuje a u jedné italské teoložky, tak ona takovou jenom drobnou zmínkou, ale pro mě se ten příběh zase nějak obohatil ještě o další nějak rozměr. Zkusit si všimnout, kde se ten zázrak děje. Možná, když jsme teď v poslední době byli někde na svatbě, tak taková ta klasika, kdy se veme ta vidlička, teď se zazvoní o tu skleničku a tak pozor, Ježíš tady chce udělat velký zázrak, aby si toho všichni všimli. Ne, Ježíš to udělá mimo tu hlavní hodovní síň, udělá to v místech u těch služebníků, udělá to v naprosté nenápadnosti, tam, kde se mé nádobí, tak tam on najednou vezme tu vodu a promění to ve víno. A na ten hodovní sál se to už dává vlastně hotové. Naše velké zázraky se dost často dějí na periferii našeho života. U těch mycích boxů, u toho, kdy tam je to ještě to očišťování, že byly to nádoby na očišťování, kde se střetává nějak to čisté, špinavé, kde se pracuje, kde bychom to nečekali, kde jsou vlastně prostí lidé, kteří se nedostali do té síně, kteří nejsou svatební hosté, ale prostě jsou tam nějací dělníci. A tohle zase najít si v mém životě a třeba během večerního zpytování svědomí, kde jsem mohl zažít boží zázraky, kde se mě Bůh dotýkal. A my ho, myslím, dost často čekáme tou skleničkou nebo vidličkou na skleničku. Pozor, teď je ten okamžik, teď přichází zázrak. A on možná působí v té skrytosti našeho života. Tak prosím, ať tyhle ty okamžiky nepřehlížíme. To si vždycky taky nějak se snažím uvědomit si. Ať jsme schopni vidět ty zázraky všedního dne a ty najednou začnou do toho našeho života dávat víno zajímavější, než to, které jsme připravili. Tak krásný, tak si ho dobře vychutnejme a třeba nejenom v kostele, když uslyšíme kázání a když to budeme číst, ale třeba když přijdem domů, tak ještě to nějak probrat a třeba zase ve společné modlitbě s někým, s jedním člověkem, s rodinou, v našem domově, ať zrovna tohle evangelium opravdu prosákne a prosytí náš každodenní život. Ať nám k tomu Pán žehná a těším se zase za týden.